Že tady není bulvár, střídencové. Šok, Paty nevyšla výstava. Co jsi říkal, Vahe? Špatně navýkaný lepidlo. Váhe to nevydržel ani sekundu. Šok. Vahe, neutíkej! Vahe! Vahe neutíká, Vahe je ulepený. Ondro, ty jsi chytrej. Ti koupit lepidlo. Ne, co můžeme dělat? Hřebíky. Řebíky, no. Ale jak hřebíky do zdi? Normálně hřebíky do zdi. Můžeme se hodit Maltou, že jo, ale... Normálně rysováčkama. A co prostě jít domů? Dobrý, už je to dobrý. Ale podle mě to ani nedržte. Já nechci Za chvilku se urvej, let to nad tím. nechte ten papír uschnout, aby se tam potom ještě mohla dát ještě. Ale za chvilku máme začít žalovat, jo? Dobrý, zatím se to daří. Tak, Tess. Odpočívej v pokoji, Tess. To chceš na lepidlaře?